si dovolím pomalu začít, protože čas nám kvapí. Já bych vás uvítal na dnešní besedě Společnosti pro trvale udržitelný život. Než začneme vlastní besedu, tak bych měl ještě pár takových oznámení, trošku co se děje a tak dále. Z hlediska toho životního prostředí tady máme teďka takové dvě záležitosti, které jsou docela akutní. A to je jednak zemědělský půdní fond, kdy se někteří lobbysté, kteří chtějí stavět ta různá logistická centra za městy, pokud možno nejlépe v Polabí, tak se snaží o výrazné snížení poplatku za zábor půdy a ten lobbying se jim nezdařil v parlamentu jako v poslanecké sněmovně, zdařil se jim ovšem v senátu, kde procházely různé takové velmi zajímavé pozměňovací návrhy, které vlastně prakticky v nějakém momentě zrušily prakticky všechny poplatky a s tím zákon šel zpátky do poslanecké sněmovny a bude asi poněkud dobré, jestli někdo někde má nějaké možnosti, tak trošku poštuchovat, aby ta poslanecká sněmovna přijala aspoň zpátky ten návrh, který není ideální, ale je pořád dost dobrý, který vlastně původně teda přijala už poslanecká sněmovna. Dám ještě na web teďka, je tam na web naše společná tisková zpráva se zeleným kruhem, který dělá naše společnost, a dám tam teďka ještě svoje stanovisko pedagogické společnosti a je k tomu také stanovisko Komise životního prostředí Akademie věd. Dám to na web, doufám, že dneska nebo zítra. A druhá věc, která je probírána médií daleko víc, jsou těžební limity, jaksi snaha o zboření horního jeřetí na Černic, asi to všichni nějakým způsobem vidíte. My jsme už k tomu vydávali předtím stanoviska, teďka se snažíme nějakým způsobem ty informace šířit. Musím říct, že mě v tomto momentě velice udivuje, chápu stanovisko hornických odborů, ale že prostě jaksi velká odborová ústředna se staví jaksi proti lidem a staví se jaksi za zájmy úzké skupiny těžařů, kde prostě dneska už je jednoznačně, že prostě to prolomení těch limitů ani není na to, abychom měli to levnější teplo, které mimochodem dneska se na to koukal, teplo z hnědého uhlí je nejlevnější, ale je nejlevnější o 10%. Ne o to, co vám tady ty odbojáři říkají, že by se zdalilo dvakrát nebo něco takového, to vůbec není pravda. Jo, ale hlavní princip je, že jaksi majitel dolů, pan Dienstl, s jeho severní energetickou, zakoupil elektrárnu Chvaletice, děkuju, správně, elektrárnu Chvaletice, a to uhlí ve skutečnosti prostě potřebuje živit tu elektrárnu, takže ty limity se mají prolomit proto, aby to se prohnalo komínem těch Chvaletic a to ta elektřina vyvezla. Kdo o tom moc neví, doporučil opravdu návštěvu Jiřetína, město, které po 10 nebo 20 letech jaksi tlumení dneska se rozvíjí a je to opravdu jaksi fungující město a to se chce tady zničit. Takže k tomu ještě teďka tam byli někteří naši členové na té demonstraci, nějaké povídání z té demonstrace a tak dám zase na web. Například velmi zajímavé povídání našeho předsedy Českolipské pobočky, který povídá o tom, jaký vliv právě to stěhování nebo dokonce druhé stěhování má právě na starší lidi a tak dále. Tak. To je k tomu ještě tadyhle Pavel Šrmer, tady je, chtěl pozvat lidi na jedno takové zajímavé setkání. Dobré odpoledne. My jsme znovu vlastně obnovili činnost Platformy udržitelného rozvoje v souvislosti s Radou vlády pro udržitelný rozvoj, takže ke každému tomu výboru té rady vlády vzniká vlastně
koordinací nevládek různých, z různých sektorů, vlastně nejenom teda ekologických. A to bude jednak k těm výborům a jednak protože je momentálně na stole zase taková ta základní strategie, která by měla být pro tuto republiku, nejdřív určitá vize a potom teda strategie vlastně rozvoje České republiky do budoucna, jenže se to dělá, nebo je zatím, jak je metodika přípravy veřejných strategií, tak ta je bez participace veřejnosti značně, nebo je tam připuštěná participace až v druhé části a ne od samého začátku. A proto to chtějí nevládky změnit a vzniká na to skupina, která by ty návrhy podala a teď se scházíme ve čtvrtek od 17 hodin právě v Dejvicích, teda respektive na Praze 6, to už nejsou Dejvice, ale jak se ta část jmenuje jako u vás, Centrum pro otázky životního prostředí, jsou to Vokovice vlastně. Jose Martího no. Číslo 2. Tak, takže tam se scházíme na tuto práci vlastně, kdy to chceme potom předložit té radě vlády. Přijde tam teda z úřadu vlády taky na to ta příslušná paní ředitelka. Teď tam mají už odbor udržitelného rozvoje, takže na to je pozvaná a slíbili, že přijde. Děkuji. Tak děkuji Pavlovi a ještě úplně na závěr bych vás pozval na tak jak máme pravidelné úterky, tak vždycky jednou za rok musíme udělat takovéto úřední cvičení, které se jmenuje valné shromáždění, tak na to bych rád pozval členy, abych přišel co nejvíce. A nečleny, bude ta pozvánka také, bych pozval na určitou část, která bude v pauze, kdy se počítají hlasy a tak, bude trvat přibližně hodinku a bude to zeměpisné povídání z některého, buď to bude z Indie, anebo z jiné velmi exotické části světa, takže to dáme během tohoto týdne také na web a na tuto část zvu ostatní. Tak, to je a případně tedy vás pozvu ještě za 2 měsíce, kdyby beseda se měla zabývat emisními zónami ve městech, možnosti zavádění nízkoemisních zón v českých městech. Tak a to už je úplně všechno jiné než dnešní beseda a uvedl bych rád teda dnešní besedu, kterou není tak úplně to tradiční téma, většinou tady se zabýváme dosti životním prostředím, ale protože jsme společnost, která se chce zabývat všemi oblastmi toho udržitelného rozvoje, tak jsme také jednou si řekli, že zabrousíme do takové té sociální oblasti a to takové trošku možná okrajové, ale myslím si, že pro společnost velice důležité a to je komunitní práce a komunity. Tohle to jsou takové aktivity, které byly za těch 40 let toho totalitního režimu z velké části potlačeny. A pokud nebyly potlačeny, tak fungovaly takovým velice zvláštním způsobem, protože tyhle ty činnosti mají většinou tu vlastnost, že právě nesnáší příliš nějakého organizování, nařizování a takového. A to je tedy to, co jsme tady chtěli dneska předvést. Takže to chceme předvést na několika trošku dost odlišných oblastech, ale možná, že k tomu najdeme něco společného, něco, co to znamená a něco, co si z toho můžeme odnést. Ono i za té totality jsem si tak říkal, že občas některé ty komunity fungovaly. Jeden příklad takové velmi zajímavé komunity bylo u nás v Dejvicích a to bylo Hanspaulské hudební hnutí, kde se vlastně kolem jedné hospody sešli hudebníci, ale mnoho let vlastně různých žánrů vydávali časopis, který tiskli, scházeli se tam prakticky každý týden v tom houtyši v té hospodě a fungovalo to naprosto neorganizovaně, jako by mu to ten režim úplně nepotlačil. Ale já tady předám rovnou, možná ještě vlastně bych měl představit tady naše dnešní panelisty.
Magistra Kateřina Jichová nám představí komunitní zahrady. Magistra Monika Horáková představí geriové zahradnictví. Tam ještě chybí jeden ten. Magister Arnoš Novák nám představí komunitní centra na příkladu centra klinika, což bylo docela v poslední době takové docela medializované téma. Pak tady máme, jak mě opravil, ty bakalář Vojta Dostál, který nám představí komunitní encyklopedii Wikipedii, jakým způsobem funguje. A někam se nám ztratil Petr Dlouhý, který slíbil, že nám představí ještě vlastně projekt komunitního mapování OpenStreetMap, tak doufám, že dorazí. Čem jezdí na kole, takže zjedně má někdy zástup na tom kole. Takže já přidám Katce Jichové slovo. Děkuji za slovo a děkuji za pozvání na dnešní seminář. Já úplně nejsem profesionální expertka na komunitní zahrady. Spíš pracuji jako dobrovolnice v Zelené zahradě na Smetance. Já jsem členkou spolku Zelená zahrada, který tu zahradu založil. Jinak se zabývám komunální politikou, sociální politikou zejména. Úplně stejnou nebo podobnou prezentaci, jako já by mohla tady mít i kolegyně Monika Horáková, která sedí vedle mě, protože ona je také členkou spolku Zelená zahrada a tu zahradu jsme vlastně budovali společně. Všechny tyto aktivity, o kterých dneska budeme mluvit, se odehrávají ve veřejném prostoru, což jsou vlastně všechna místa, na které mají lidé přístup a mohou se tady volně pohybovat. Jsou to parky, ulice, proluky, chodníky i třeba obchodní centra, i když obchodní centra úplně nesplňují podmínky kvalitního komunitního života. Ty komunitní zahrady ve městech často vznikají na takových místech, která předtím nebyla úplně hezká, na místech opuštěných, brownfields, zdevastovaných místech města. A jejich obnovou získává město vyšší kvalitu, dochází ke zkvalitnění toho městského prostředí. Pokud se bavíme o komunitních zahradách, tak tam ten veřejný prostor může být omezený nějakou návštěvní dobou. Je to z důvodu zvýšení bezpečnosti, zlepšení správy té zahrady a zabránění vandalismu třeba, ale stále ten prostor zůstává veřejným, protože ho mohou navštěvovat lidé z široké veřejnosti. Jenom úplně stručně, jaká je historie těch komunitních zahrad. První komunitní zahrady vznikaly vlastně už na konci 19. století, kdy města nabízela chudším obyvatelům možnost pěstovat si ovoce, zeleninu na veřejných pozemcích. Tehdy to vlastně bylo za účelem obživy, už tam tolik nebyl důležitý ten sociální rozměr, který vnímáme dneska. Třeba při velké hospodářské krizi bylo v New Yorku kultivováno téměř 5000 zahrad. V současnosti je to městské zahradničení považováno jak za prostředek lokálního zásobování zeleninou, ovocem, tak a někdy i zejména jako volnočasová a odpočinková aktivita pro komunitu lidí, kteří v tom místě žijí. Zahrady komunitní jsou dneska populární hlavně ve Spojených státech, Velké Británii, Austrálii, Španělsku. Pěstuje se většinou mezi obytnými bloky, na okrajích parků, balkonech nebo i na střechách domů. Nás bude hlavně zajímat ten sociální rozměr komunitních zahrad. Takovou nezbytnou podmínkou rozvoje sousedských kontaktů
a společenských aktivit je ten smysluplný společný jmenovatel. Musí to být společné prostředí, společné zájmy nebo i třeba nějaké společné problémy, které lidi z okolí stmelí dohromady. Komunitní zahrady spojují osoby s prostředím, ve kterém žijí, ale i s ostatními obyvateli, kteří s nimi dané prostředí sdílejí. Myslím, že to slovo komunita je ještě důležitější než to slovo zahrada, protože komunitní zahrady, v tom spojení komunitní zahrada, jsou zahrady, které jsou řízené právě zdola, skupinou lidí, která se rozhodne zlepšit svoje prostředí, ve kterém žije, a dělat něco pro sebe a pro druhé. Jsou založené na komunitním společném úsilí pěstovat tu zeleninu, ale nejenom zeleninu, ale i ty vztahy mezi lidmi. Ať už každý pěstuje na svém záhonku, nebo všichni jako celek na jednom záhonu, ty komunitní zahrady vyžadují vedení a aktivní podílení se obyvatel na plánování a péči o zahradu. Typy zahrad mohou být různé, je to široká škála různých možností využití. Takové ty klasické městské komunitní zahrady, jako je třeba ta naše Smetanka, o které budu mluvit za chvíli, je spíš volnočasovou zahradou, pak jsou zahrady dětské a školní, to jsou zahrady, které slouží školám k výuce, podnikatelské zahrady, které vyloženě slouží hlavně k tomu, aby se tam vypěstovaly nějaké produkty, které se třeba tak následně prodávají. Může to sloužit třeba k přivýdělku v sociálně slabších vyloučených lokalitách, kde mohou lidi něco vypěstovat a pak to následně prodat. Pak jsou to léčebné terapeutické zahrady, to jsou třeba terapeutické komunity, třeba pro lidi drogově závislé v léčbě, různé zahrady, parky zaměřené na ochranu životního prostředí, sousedské parky nebo ukázkové zahrady. V Praze je těch komunitních zahrad už kolem 20, pokud vás to bude zajímat, velmi dobře zpracovanou má tuto problematiku KOKOZA, nezisková organizace. Na webových stránkách najdete mapu komunitních zahrad, úplně skvěle vypracovanou, je tam spousta podrobností. Tady jsou jenom kontakty na pražské některé komunitní zahrady. A konečně zelená zahrada Smetanka jako příklad, myslím, že můžu říct dobré praxe, máme za sebou rok skoro činnosti. Zahradu provozuje zapsaný spolek Zelená zahrada, což je skupina přátel, známých, kteří se sešli na Vinohradech a řekli jsme si, že bychom rádi založili komunitní zahradu. Jeden náš kolega přímo z okna svého domu koukal na opuštěný pozemek vedle školy na Smetance a rozhodli jsme se, že to tedy zkusíme. Je to pozemek, který patří městské části Praha 2. Je to pozemek, na kterém dříve ještě za druhé světové války stála škola, která podlehla bombardování na konci války a od té doby byl ten pozemek prázdný. Nějakou dobu tam byl volejbalový klub, bylo tam hřiště a asi 6 let ten pozemek byl úplně opuštěný, v podstatě zdevastovaný. Nevím, jestli to dobře vidíte, ale snad jo. Takhle ten pozemek vypadal. Já tam mám původní stav, ale úplně původní stav to nebyl. Původní stav byl mnohem horší. Toto je stav po vyčištění toho pozemku od náletových dřevin. Byla to taková trochu džungle. Tady je to ve stavu, kdy už se připravovaly trubíky na pěstování. Jsou tam palety.
Byl to stav, kdy jsme tam tedy začali pracovat, to bylo někdy v březnu, v dubnu a připravovali jsme zahradu na otevření, moc času jsme neměli, protože tu smlouvu s městskou částí jsme měli podepsanou poměrně krátkou dobu. Pořád nevěděli, jak to dopadne. Slavnostní otevření proběhlo 31. května, zahájení sezóny. Sešlo se mnoho lidí, kteří měli obrovský zájem o připravené truhlíky. Měli jsme štěstí, že jsme získali podporu od zahradnictví Chládek. Dostali jsme jako sponzorský dar mnoho různých sazenic a i pomoc tohoto pana zahradníka, který tam ten první den pomáhal lidem připravovat ty záhonky. Takhle to vypadalo předtím, nebo teda chvíli potom, když už tam lidi začali sázet nějaké sazenice do těch záhonků. Je to takový truhlík, asi metr krát metr a půl se zeminou. Byla to nejenom práce, ale i odpočinek. Zahrada slouží všem generacím, je prýma, že se tam sešli lidé různých věkových skupin, rodiny s dětmi, lidé středního věku i seniori. Teď tam chodí docela hodně, nebo teď ne, teď je zima, ale v sezóně. Jak vidíte, práce bylo hodně, bylo to docela zábavné. Psi mohou na zahradu chodit, sice ale jenom na vodítku. Vždycky záleží na domluvě, kdo tam zrovna je, jestli je tam těch psů moc, nebo zase víc dětí a musíme se nějak domluvit. Na zahradě je i jedna část, která slouží jako dětský koutek. To vidíte tam nahoře. To je hlavně zásluha tady Moniky, která to tam dokázala hezky přizpůsobit pro děti a míníme v tom pokračovat. Teď jsme dostali nějaký grant od Ery, který využijeme na úpravu toho dětského koutku a hřiště. Tak, po slavnostním otevření začala ta opravdická práce na zahradě, nejenom práce i zábava. Jenom ve stručnosti, co Zelená zahrada Smetanka vlastně nabízí. Máme takové základní moto: zasaď si zeleninu a zasaď se o dobré sousedské vztahy. To myslím, že se opravdu povedlo, sešlo se tam hodně lidí z okolí, překvapivě, nebo možná ani ne tak překvapivě, i hodně cizinců. Tam je vidět, že cizinci jsou hodně zvyklí na podobné komunitní aktivity a berou je jako naprosto přirozenou součást života na Vinohradech. Je to veřejný prostor, který je přístupný pro všechny zájemce o městské zahradničení. Každý, kdo tam přijde a má zájem se účastnit činnosti klubu, tak se stává poté, co podepíše přihlášku členem klubu, zaplatí nějaký účastnický poplatek. Já to nebudu tady dopodrobna vysvětlovat, je to když tak na webových stránkách. Má možnosti pěstovat zeleninu, vonavé bylinky, květiny. Kromě těch truhlíků samostatných, tam jsou i společné záhony, kde pěstujeme všechno možné, co nás napadne. Je to, jak jsem říkala, živná půda pro sousedská setkání, příležitost pro pohyb, odpočinek na čerstvém vzduchu. Když si vezmete, že to je vlastně pozemek, který je asi 200-300 metrů od Václavského náměstí, tak je to naprosto úžasná oáza klidu. Je to koutek pro děti, pořádají se tam různé kulturní akce, zahradnické workshopy. Důležité je i to, že to je prostor pro činnost různých neziskových organizací. Je to třeba zázemí pro zkoušky divadla, bezdomoveckého divadla Divadno a dalších organizací.
chodí tam dvě mateřské školy, jedna lesní školka, živé děti a jedna obecní školka. Lidé, kteří tam chodí, velmi vnímají to, že mají právě možnost se podílet na proměně města, ve kterém žijeme. Tady je několik fotografií našich výpěstků, nadšený zahradník. No, opravdu se nám povedlo vypěstovat skvělá rajčata. My jsme třeba, naše rodina, byli zásobení jenom rajčaty z těch záhon. Tady jsou fotky z různých akcí, které jsme tam pořádali v sezóně. Opékání buřtů, různá grilování, volejbal. Tady to bylo v rámci Prague Pride, jedna akce občanského sdružení Proud. Cvičíme jógu. To je moc fajn využití toho prostoru. Je to tady trošku závislé na aktuálním počasí, tak někdy jsme se tam plácali v blátě, ale je to docela hezké ráno si jít zacvičit na zahradu ve městě. No, pak tady to jsou z různých akcí ještě dalších. Tady, jak vidíte, ty děti nebo dítě a maminku v bundách, to už byla teda zima, podzim, to tam byla školka, akci brigádu rodičů na zahradě. Jo, to jsem ještě neřekla, chodí nám pomáhat i řada dobrovolníků s firem, hlavně při tom začátku v rámci dobrovolnických dnů. Tam byli dobrovolníci z několika bank nebo ze staropramenu, to nám docela pomohlo. Pak jsme se účastnili akce Zažít město jinak, pořádali jsme Bleší trh na Smetance, ten měl taky úspěch. Dalším vrcholem sezóny byly vetřové hody. Ty byly 8. listopadu, bylo krásné počasí, ještě nám tam takhle kvetly kytky a lidi se dobře bavili. Samozřejmě ten provoz té zahrady přináší i některá úskalí, problémy. Hlavním problémem jsou ty majetkové poměry k pozemku, protože my třeba dneska ještě nevíme, jestli budeme mít smlouvu s obcí na příští rok. Pokud to dobře dopadne, tak bychom mohli mít smlouvu na 2 roky. Je to hodně důležité, když žádáme o granty, dotace, tak málo která instituce nám chce dát podporu, když vlastně neví, jak dlouho bude ta zahrada existovat. Tak to vnímáme jako největší problém. Pak provoz té zahrady sebou přináší i finanční požadavky a požadavky na personální zajištění chodu zahrady. Finance řešíme všelijak. S městem máme smlouvu na 25 tisíc ročně, což jako není úplně málo, ale celkem to jde. Jenže ten provoz stojí pochopitelně spoustu peněz, zem, truhlíky, energie. Personální zajištění chodu zahrady spočívá v tom, že tam dobrovolnicky pracují členové toho spolku Zelená zahrada. Momentálně je to nějakých asi 8-10 lidí, kteří se aktivně podílejí na chodu zahrady. To znamená, že tam v ty dny v sezóně musí mít vždycky někdo službu, optimálně 2 lidi. Otevírací doba je od 4 do 8. Dalším problémem může být vandalismus. Já to musím teda zaklepat, ale v této sezóně se nám tam nestratilo s výjimkou asi 4 rajčat vůbec nic. Doufám, že jsem to nezakřikla. No a pak samozřejmě tam řešíme takové ty běžné spory mezi dětmi, psy, sousedy. Naštěstí těch sousedů tam moc není, hodně lidí, kteří v okolí bydlí, na tu zahradu chodí, takže v tom je celkem klid. Teď ještě uvažujeme, že bychom
si pořídili na zahradu včely, tak, tak zjišťujeme, jestli by to bylo v rozporu s tím dětským koutkem nebo s dalšími návštěvníky, ale tam spíš si myslíme, že asi ne, že si ty včely pořídili. No, už se pomalu chýlím ke konci. Sezóna teda skončila. Na podzim jsme se rozloučili se zahradou, ta teď vypadá asi, no tak teď ne, ale někdy předevčírem asi takhle a těší se na jaro, kdy tam zase budeme pěstovat nejenom tu zeleninu, ale i ty vztahy mezilidské. Předpokládám, že ještě v diskuzi bude třeba trocha prostoru na to se zeptat na to, co vás zajímá, když tak tady je kontakt na webové stránky a na Facebook. My hodně s členy klubu komunikujeme po Facebooku, kam umístíme aktuální zprávy o postavu zahrady, o akcích, které pořádáme. Chystáme se na otevření další zahájení, další sezóny. Pokud vás to bude zajímat kohokoliv, tak jste srdečně zváni, můžete se přijít podívat na Smetanku. Tak já děkuju Katce Jechové. Ona řekla na začátku, že není odborník na to. Tady, jak jsem pozval ty lidi do toho panelu, tak nikdo není odborník. Proto jsem do té pozvánky taky vůbec nepsal jejich povolání. Když je řekl takhle jako letmo, vysokoškolský učitel, vysokoškolský student, zástupkyně starosty, člen úplně jiné nevládky, než vlastně to, co bude představovat. Nikdo vlastně tady, všichni to, co tady představují, dělají dobrovolně. Tak to je takový doplněk. A další téma je gerilové zahradnictví. Gerilové zahradnictví jsme kdysi tamhle se ženou provozovali u nás, vlastně u našeho domu, kde nám na zahradě přebyly nějaké ohnem vyseté ořešáky, tak jsme vzali ty sazenice a vysadili jsme na trávník před dům, kde prostě ty komunisti sice tam postavili ten krásný velký hotel Praha, který nám prostě zase zbourali, ale široký průh, kdy v 19. 18. století tam byl libosad, jo, krásná zahrada, tak tam zůstal vlastně jenom jako tráva, kde rostly takhle asi 4 zbylé stromy z toho libosadu. Tak jsme tam vysadili ty ořešáky a oni dneska už jsou vyšší než náš dům. Díky tomu náš ořešák jako krásně rodí, protože se semení. A když tam obec potom přeci jenom vysadila alej lip, tak ale ty naše ořešáky ignorovala, protože prostě tam vysadila přesně v té linii, to znamená, že když ta lípa měla stát prostě metr a půl od toho ořešáku, tak ji tam opravdu postavili. No. Zatím vždycky vyhrává ale ten ořešák, tu lípu už tam vysadili asi čtvrtou, nějak se mi naučili. Ale já nejsem vůbec odborník, takže předám slovo. Dobré odpoledne i ode mě. Jak už tady zaznělo, jmenuji se Monika Horáková a pozvání do tohoto panelu mě velice překvapilo, protože, jak už také bylo řečeno, tak gerilovým zahradnictvím a zahradničením se neživím, ale živím se jako překladatelka.
A ke gerilovému zahradničení mě přivedlo rozhodnutí přestěhovat se do Prahy z jižních Čech. A protože nějaké shoda okolností zanesla do Prahy dvě, tak moje zoufalství z množství betonu a asfaltu vygradovalo tak, že jsem se prostě začala realizovat tímto směrem, aby to nějak vyvážila tu svoji frustraci. Tak první otázka, jak si asi kdo z vás představuje zahradu? Už třeba v tom prvním příspěvku tady zaznělo, že zahrada může být třeba komunitní, kam můžeme docházet, je to nějaký ohraničený prostor, kde je ale nutné také dodržovat pravidla. A to není nic pro gerilové zahradníky a zahradnice, protože ti se řídí zásadním pravidlem, že zahradou je celá země a na ní si můžeme dělat to, co chceme. Gerilové zahradničení je tedy vysazování rostlin na místa, která vám nutně nemusí patřit, většinou také nepatří, patří někomu jinému a vy nečekáte na to, až získáte od toho majitele souhlas. Geriloví zahradníci většinou kritizují dvě věci. Týká se to tedy využívání půdy ve městech. Ta jedna je, že pokud z té půdy vůbec něco zbyde v tom množství betonu, tak že leží ladem a případně je jako něčím zasypána a geriloví zahradníci si dávají za úkol ten zbytek, to rezidum jako povýšit jako na lepší úroveň, aby ještě bylo vidět, že něco pod tím betonem tady kdysi bývalo a abychom na to nezapomínali. A ta druhá věc, kritizujeme, že ve městech to funguje tak, že nějaké menší skupině lidí patří většinou větší plochy, které ta skupina nutně nepotřebuje, dokonce vůbec nevyužívá. Takže my se nerozpakujeme tyto plochy začít využívat. Tady je obrázek jeden takový z historie gerilového zahradničení. Nedá se říct, kdy gerilové zahradničení začalo. Má mnoho počátků v různých zemích světa. Jako jeden z nejstarších letopočtů, který jsem našla, je v roce 1649 v Anglii. Ale samozřejmě i ty další letopočty se jako mohou z nějakého pohledu považovat za počátek gerilového zahradničení. S každým z těch dat, co jsem tady uvedla, se váží nějaká historie, kterou tady jako nebudu teďka každou z nich moci převyprávět, ale ty jsou snadno dohledatelné třeba v této knížce, ze které jsem také vycházela pro dnešní prezentaci, která vyšla v několika jazycích. Takže třeba si taky můžete potom přečíst. Co se týče gerilového zahradničení v České republice, tak se domnívám, že se jedná výhradně o městskou aktivitu a o aktivitu, která je silně decentralizovaná, takže vám bohužel nemohu poskytnout seznam všech gerilových zahradníků v Praze, či Brně, nebo jiném městě. V zásadě o sobě vůbec jako nevíme, kromě nějaké užší komunity, která spolu spolupracuje a pravidelně se setkává. A ještě vzhledem k tomu, že máme takové jako téma komunitní práce nebo komunitní život, tak bych dodala, že pravděpodobně jak u té komunitní zahrady, tak u gerilového zahradničení platí princip, že i když pracujete v nějaké menší skupině, která se dá nazvat komunitou, tak vlastně jako doufáte, že se k vám nějakým způsobem připojí veřejnost aspoň tichým souhlasem a nebude ničit vaši práci. Jako bez toho, aby veřejnost začala akceptovat to, že vy něco děláte, tak vlastně neustále bojujete s větrnými mlýny a napravujete škody, které se opakují několikrát za sezónu a tak dále.
Důležitá poznámka taky je, že v České republice to grilové zahradničení je stále na úrovni nějakého jako občanského protestu a motivací pro to není většinou, jako třeba v jiných částech světa nebo v jiných dobách, chudoba obyvatel a pokus ji nějak řešit tím, že se třeba lidé snaží zazásobit vlastní činností, která nic nestojí. Případně pokud náhodou třeba to motivací není chudoba nebo nebyla chudoba, tak to mohlo být stejně taková jako bonusová snaha o potravinovou soběstačnost, kdyby se náhodou někdy něco stalo. Teď tady mám pár ukázek z naší práce. Když tady Katka Jechová, moje předřečnice, to je ještě stav před, abych vás to nemystifikovala. Musím jako prozradit, že Katka Jechová samozřejmě je taky součást naší grilové komunity. Spolu nepracujeme jenom v zahradě Smetanka, ale také v ulicích Prahy 2, což je náš rajon. Tak tady máme ulici Na Slupy, a tady to jsme tam vyrobili. Tady to je v Bělehradské ulici, takové zákoutí, kde bylo teda i hodně odpadků a spousta dalších věcí. Tak tam jsme si to trošku vyklestili. Tady to je ulice Belgická v Praze 2. Tam jsme udělali mátový záhon. Tady to jsou muselské schody. Tam největší práci dalo asi prvně uklidit to místo, které jsme chtěli osázet, takže jako na to padlo několik pytlů plných odpadků. No a teď nějaké zkušenosti z té poslední sezóny. Museli jsme konstatovat, že veřejnost zatím naši činnost příliš neakceptuje a že prostě jako neustále ty naše výtvory ničí. Z části nevědomně, protože se mi vůbec nevšimne, a z části vědomně. Tady třeba jako jedna fotka, ta auta jako parkovala i přímo v tom záhonu, tady to je zrovna prostě taková, že to auto zastavilo docela před ním. Ale běžně, to je věčné ulici, tam jako zajížděly dodávky, couvaly, tam je prostě chodník, na který najíždí všechna auta, co jedou se zásobováním do obchodů. Takže tam jako to bylo asi nejhorší místo a nejdepresivnější, které jsme si jako vybrali. A pokud náhodou do toho jako nezajíždějí auta, tak se do toho jako venčejí psy a ta jejich moč je tak agresivní, že jako okamžitě každou rostlinu spálí, takže třeba do 4 dnů tam to zůstane takový jako suchý stonek, jako hnědej, a po rostlinách ani památky. Takže pokud třeba pak čtete nějakou zahraniční literaturu, kde se řeší, jaké rostliny kam vysadit, abyste si vybrali správnou lokalitu, aby tam co nejdéle přežila, tak to vůbec jako není náš případ, protože jako prostě řešíme, kolik hodin to tam vydrží, nebo kolik dnů, a dnů je asi rekord. Takže třeba tady jsme sice jako vysazovali něco k akátu, ale jako to, že má jako z části, jako, že produkuje nějaké toxické látky do země, vůbec jako nehrálo roli, protože jenom ty rostliny jako, byly jako fyzicky zničeny lidmi, takže na sílu akátu vůbec jako nedošlo. No a pak taky se často dočtete v zahraniční literatuře, že musíte zahradničit v noci, aby vás jako nikdo neviděl, aby vás jako nenapadal, nekritizoval, že prostě osazujete cizí pozemek nebo cizí jako nějakou jinou věc. Třeba tady jsou fotky, jak se ti zahradníci
převlékají za městské zahradníky, aby se opačně oranžovou vestu, aby vypadaly prostě jako čepičku, aby byly inkognito, ale to mi jako nás vůbec prostě nikdy nestalo, že by se nás někdo všimnul, i když jsme zahradničili jako ve dne, jako odpoledne, byla špička, všichni chodili z práce, my jsme uprostřed ječinu jako chutali stromu. A všem to bylo jedno, jo? A když náhodou si všimli, tak jako spíš reagovali pozitivně, než by nás nějak haněli, co tam děláme, takže tady to tak u nás vůbec neplatí. To je všechno, můžeme ještě rozvinout nějakou zajímavou diskuzi. Děkuji za pozornost. Tak já děkuju tady za Kerila Gardening a pozvu Arnošta Nováka, abych to trochu uvedl, tak třeba skvoty, skvoteři. U nás většinou jako to má velice, velice jaksi negativní ohlas mezi lidmi. Přitom je to taková úžasná komunita, která z ničeho nic se sebere, uklidí ministerstvu vnitra celý dům, akorát pak se trošku diví, když to ministerstvo vnitra jeho tam to začne vynášet, jako, když to budovu nepotřebuje. Kupuju v různých zemích, toto funguje již mnoho let. Vlastně ten velký skvot, teď jsem si zapomněl to jméno, chtěl jsem ho najít, nestihl jsem to v Kodani, funguje tuším už přes 40 let. A kupuju v těch hodně jako kapitalistických zemích, třeba v těch zákonech funguje to, že když ta budova není využívaná, takže ty lidi, když tu budovu jak si obsadí a starají se o ní, tak tam mohou být a není to protizákonné. Ale já o tom moc nevím a myslím, že jsem tady, doufám, pozval jednoho z největších specialistů na to, tady Arnošta Nováka, takže mu rád přidám slovo. Tak já děkuji za pozvání. Já tady nevím, jestli vás dneska, ale budu mluvit spíš o sociálních nebo komunitních centrech, než po skvotech, tak třeba na to jde. V nějaký té debatě. A já jsem tady byl osloven, abych promluvil o komunitním centru Klinika. A tady máte název sociální centrum, možná to někoho zmate. Já bych vlastně chtěl na úvod rozlišit, jak je rozdíl mezi komunitním a sociálním centrem. Mezi tím docela podstatný rozdíl. A když mluvím o klinice, tak spíš mluvím o tom sociálním centru. Možná jako pro začátek řekl, že to mezi tím takový rozdíl jsem jako mezi komunitním zahradou a Gerelovou zahradou. Vlastně já jsem se vydíval, když jsem sem šel, jaký je terminus technicus, to jsou to komunitní centra jako v českém jazyce, nebo jak se tady vlastně potvrdilo se mi to, co jsem tak jako implicitně očekával, že v českém jazyce se pod komunitním centrem myslí nějaký centrum, který je zřízený nějakou institucí. Třeba v Čechách se uvádí, v Praze, že komunitní centra zřizoval především kardinál Velká církev v roce 90, kde to mělo být nějaké jako centra, komunitní centra pro mladí a podobně. A sociální centra je v podstatě úplně něco jiného. Kdybych teda taky velice schematicky, dichotomicky udělal mezi tím rozdíl, ta komunitní centra jsou zřízeny nějakou institucí, ať už to je církev, nebo městská část, nebo nějaká nezisková organizace, nebo nějaká státní organizace, teda jsou především zřizovány nějakým způsobem zhora. A tam ta představa, že se zřídí nějaký komunitní centrum a bude poskytovat nějaké služby nějakým klientům. Takže to komunitní centrum je zřizovaný spíš zhora, top down. Oproti tomu vlastně sociální centra jsou úplně naopak, jako, nechci říkat zřizovaný, to není správné slovo, ale vznikají z dola, často zcela spontánně. A rozdíl taky mezi nimi je v tom, že sociální centra je do určitý míry možný vnímat jako určitou formu protestu. Podobně jako ten Gerela Gardening, sociální centra velice často vznikají v
prázdných budovách, které jsou nevyužívané. Velice často ty sociální směry jsou skvoty, ale nemusí, může to být i v pramenatých budovách. A hodně tam je důraz, že vznikají spontánně, nezřizuje žádná instituce. Třeba často postupně do by se třeba může nějakým způsobem institucionalizovat, že to provozuje nějaký spolek nebo nějaké družstvo, ale velice často vlastně ty centra vznikají jako spontánně z dola na principech samosprávy, své pomoci. Oproti třeba těm komunitním centrům, tak ty sociální centra vlastně se zakládají velice často na tom, že neberou žádné dotace ani žádné granty od státu, od nějakých sponzorů a vlastně hodně často fungují na nějakém principu své pomoci, soběstačnosti. A oproti těm komunitním centrům mnohem větší roli v těch sociálních centrech hraje určitě nějakým způsobem politika. To znamená, že ty sociální centra vznikají jako nějaká reakce na to, jak funguje město, snaží se něco upozornit, k něčemu protestovat, něco zpochybnit, ale zároveň je potřeba zvolat, že to není jenom protest, že neříkají ne, ale říkají i tam různým formám. Takže pro ty sociální centra je vlastně důležitý způsob, jak jim ty lidi se organizují. Takže ty sociální centra spíš než nějaký veřejný prostor, věří, že jsou to komunální prostory, že vlastně poskytují prostor těm lidem v nějaký týdenní lokalitě, aby ty lidi sami tam vlastně dělali nějaký kulturní, sociální, politické aktivity. Velice důležité je tam taky důraz na nějakou jako horizontalitu, žádný jako vůdci, předsedové, žádný jako hierarchie. Velice důležitá jako důraz na tu samosprávu. Takže ty sociální centra možná, když jsme tak jako zapátrali historii, jako moje tady předchůdkyně, tak spíš navazují na nějakou ideu dělnických spolků nebo lidových domů, které kdysi možná někde fungovaly, nebo na nějakou tu představu těch hostelských hospody, která tady nějak neformálně fungovala za minulého režimu, okolo některých se vytvořila nějaká komunita lidí. Ne, že ty sociální centra byly zřízený někým zhora pro někoho, aby někomu poskytovali ty služby. Tady je jako jeden příklad velice známého legendárního sociálního centra Leon Cavallo v Miláně. Jeho počátky sahají do poloviny 70. let. Vlastně několikrát byla snaha to centrum vystěhovat. Myslím, že jednou se to podařilo, ale díky tomu, že to sociální centrum vlastně získal obrovskou podporu v italské společnosti a na některé ty demonstrace na podporu přišlo až několik desítek tisíc lidí. Vlastně stalo se tím důležitým aktérem jako v té italské nebo v té milánské veřejné scéně. Takže vlastně to kapel tam funguje do současnosti a vlastně na těch principech nějakým způsobem nekomerčnosti, neziskovosti, samosprávy, poskytuje prostor pro různé aktivity. Vlastně je důležitý taky možná zdůraznit, že vlastně to centrum má hodně kořeny v nějaký ty italský alternativně levicový scéně. Dalším takovým příkladem poměrně jako v poslední době známého centra je sociální centrum Canvies v Barceloně, který vlastně vstoupil známost v minulém roce, který možná krátká odbočka, že vlastně Itálie a Španělsko jsou takovou mekou těch sociálních center v poslední době, ale uvádí se, že snad v současnosti jenom samotný Barceloně existuje asi 60 sociálních center, že vlastně v podstatě každá ta čtvrť má několik sociálních center, které tam vlastně jako živě fungují. Ten Canvies vstoupil, vlastně se proslavil v minulém roce díky tomu, že po 17 letech fungování a navzdory tomu, že vyhrál dvě soudní stání s místním radnicí, vlastně tam místní radnice ho nechala vyklidit. Potom vyklizení vlastně došlo asi k týdenním nepokojům, protestům v té Barceloně, který se získali podporu vlastně těch místních lidí, takže to vlastně vedlo k tomu, že ta barcelonská radnice od toho vyklizení nakonec jako ustoupila a ponechala vlastně nějakým způsobem ten prostor těm aktivistům. Když je problém, že ten prostor vypadal takhle, že jim to vyklidili a rychle začali to centrum bourat. Vlastně při těch protestech pak byl ten bagr jako zapálený a vyhořel. A vlastně následovalo to, že ty aktivisti z toho sociálního centra, který měl obrovskou podporu v té dané čtvrti, v celé Barceloně, v jiných městech, tak se vlastně povedlo vybrat skrze crowdfunding 70 tisíc euro. Vlastně nějakým způsobem se snaží to sociální centrum jako vybudovat nebo aspoň zpátky obrátit do nějaké původní podoby.
Takže říkám, podobných sociálních center jako v té Barcelony funguje víc, ještě k jednomu se později vrátím. Dalším takovým sociálním centrem poměrně známým je Undom Huset v Kodani, ale jak to uvádím, tady to sociální centrum bylo vlastně taky zbouraný, a což je vlastně charakteristický, že spousta těch sociálních center tím, že jsou nějakým způsobem konfliktní, že jsou nekonformní, tak jsou trnem v oku některým těm radnicím, a v případě tady toho sociálního centra v té Kodani, ta dánská radnice to, myslím, po 25 letech, co to centrum fungovalo, prodala určitý pravicový sektě, která řekla, že se v tom domě schází příznivci satana. Vlastně jakožto majitel toho domu nechala na ty skvotery vyklidit, nebo ty, vlastně ty aktivisty vyklidit a ten dům zbourat, takže v současnosti vlastně je to asi 5 let po zbourání, ten dům zbourané, nic tam není, to vlastně takový brownfield. Nicméně vlastně ty aktivisti se následovali protesty a ty aktivisti dostali nějaký náhradní prostor od kodaňské radnice. To jako tam, že by vypadl jeden takový jako obrázek, kterým jsem měl připravený ještě jedno sociální centrum Tarmazdel, což mi teda mrzí, že jsem to nějak tam, zapomněl jsem to tam dál, že ten Tarmazdel je vlastně jako hrozně jako zajímavý centrum, i protože tady tu pořád, jako přednášku pořádá společnost udržitelný život. A vlastně ten Tarmazdel je sociální centrum, který funguje asi 15 let, a součástí toho sociálního centra, protože to na kraji Barcelony, tak součástí toho sociálního centra je obrovská jako zahrada. Vlastně když ty skvoteři to v tom roce 2000 obsadili, tak vlastně hned tam zřídili zahradu a to centrum Tarmazdel zároveň slouží takový, jak by zdala, jako, myslím, že řekl možná jako centrum. Ale ta zahrada, která je opravdu obrovská, spíš jsou to nějaké jakoby pole, je vlastně rozdělená na takové 3 části. V té menší části ty lidi v tom centru si pěstují sami pro sebe, v druhé části menší pěstují vlastně zeleninu, který tam pak vařejí pro nějaké ty lidové kuchyni. A větší část zahrady vlastně slouží těm lokálním, těm místním lidem, kteří tam jako mají vlastně nějakou komunitní zahradu, těm místním jako důchodcům, seniorům, kteří tam velice často pěstují. Vlastně obzvláště po té krizi, která zasáhla Španělsko, to vlastně ty případy těch gerilových zahrad, že ty lidi se tam gerilově zakládají opravdu komunitní zahrady, že to není, že by se někde sázeli mezi na parkovišti, ale že to vlastně na nevyužívaných prostorách vlastně částečně trošku ze sociální jakoby nouze pěstují potraviny, je tam jako prostě silný fenomén v té Barceloně. Takže teď jsem nějak plynule přišel k tomu sociálnímu centru Klinika, který tady vlastně nejspíš než na tu tradici na těch komunitních center zakládal spadným rokem, jako vychází tady z té tradice, kterou jsem se snažil nějak upozornit. A vlastně to sociální centrum, autonomní sociální centrum Klinika vzniklo na konci listopadu, fungovalo vlastně 10 dní. Bylo to v prázdné budově, která byla 5 let prázdná, která patří státu. Vlastně obsadili jsme tu budovu s tím, že jsme tam chtěli vytvořit to sociální centrum, který ještě zdůrazňuji, bude neziskový, nekomerční a zároveň bude postavený na fungování, na tom, že nebudeme využívat státní dotace ani státní granty, ale bude to založené nějaké dobrovolnosti, své pomoci. Že to bude takový prostor, který bude dán těm lidem k dispozici, to znamená, že to centrum bude takový neukončený projekt, který bude někomu daný, by ho využíval, ale spíš takový jako otevřený prostor, který by umožnil lidem participovat a dělat tam nějaké ty své aktivity. Vlastně během těch 10 dní jako se ukázalo, což je pro nás jako docela zajímavé, že to, co jako jsme napsali na papíře, nejsou jenom nějaký fráze, ale že to tam opravdu fungovalo. Během těch 10 dní, které jsme dělali jako menší koncerty, hlavně přednášky, výstavy, debaty, vložil se tam nějaké jídlo, dělal se tam dětský den, koláž, sousedská slavnost, takže vlastně do toho místa, který byl do té doby takový jako dům hrůzy a lidi se mu spíš vyhejbali, tak najednou to začali chodit lidi z okolí a získali jsme docela velkou podporu od těch lidí z okolí. Vlastně spousta lidí tam začali chodit a chtěli tam dělat nějaké aktivity, nějaké akce a podobně. Takže vlastně, když pak po 10 dnech to ten vlastník stát, který zastupuje Úřad pro zastupování státu věcech majetkových, nechal vyklidit a ten generální ředitel nám řekl, že
radši než bychom tam byli, tak je to prázdný, jak řekl, tak učení, vlastně ta budova je teďka prázdná, je to zabedněný, hlídá to soukromá bezpečnostní agentura, kterou ten jako stát vlastně platí. My odhadujeme, že za tu dobu, co nás tam vyklidě, ale z toho hlídá ta bezpečnostní agentura, takže to mohlo stát, až když to hlídá, jistý je 500 000 000. Nicméně vlastně ty naše jako aktivity tím vyklizením neskončily, že tím jsme získali poměrně nějakou velkou podporu veřejnou a tak se nějakým způsobem snažíme toho vlastníka, který nestá, takový přimět, aby tu budovu nám dal buď to aspoň krátkodobý využívání, než se definitivně rozhodne, co s tou budovou bude, a po případě, aby ten tu budovu dal jako dlouhodobý využívání na ten projekt toho sociálního centra. Někde se mluvilo o tom, že tu budovu jsme chtěli vyvlastnit, ale my jsme nechceme stát vlastníkem té budovy. Máme prostě o to, aby ta budova byla užívaná nějakým, což si myslíme, jako, že to by bylo v nějakém veřejném zájmu. Takže tolik, co je ještě docela zajímavé, že vlastně ta aktivita kolem kliniky vlastně vyvolala spoustu zajímavých debat a inspirovala i jako lidi v jiných městech. A taková jedna otázka, kterou jsem často čelil, byla, proč jste jako nejdřív podali projekt a tak se s tím úřadem nedohodli. Tak vlastně to můžu dát příklad, že přesně takhle postupovali jako naši kamarádi v Brně, kterým tam už jsem přes rok a půl leží pod projekt na podobný centrum, kde oni žádali o objekt ve Velké ulici a zatímco před rokem a půl ten objekt, když byl prázdný, tak byl poměrně ještě stavu, kdy se dalo za malý náklady zrekonstruovat, tak vlastně bych rok a půl a ten dům je víceméně jako polorozebraný, chybí tam okopy, okna, jsou tam vytrhané kabely. A vlastně měsíc rok a půl to leželo na magistrátě města Brna. Nicméně zajímavé, že jakmile se rozpoutala ta debata okolo kliniky, rozvěděli se o tom nějaký zastupitelé z Brna, skrze třeba tu kliniku, ale vlastně začali jednat s těmi lidmi o tom projektu, vypadá to, že se to jako někam pohne, tak když možná klinika nevyjde, to vypadá, že díky klinice třeba vyjde jako nějaký podobný centrum v Brně. Vlastně inspirovalo to i lidi v Ostravě a v jiných městech, že vlastně se snaží usilovat nějaký podobný sociální centra. Tak tím asi bych ukončil to, že vlastně každý město podle vás potřebuje nějakou tu svoji kliniku. Díky vám za pozornost a když tak otázky v debatě. Já děkuji Arnoštovi Novákovi i za upřesnění terminologie, protože tohle to já úplně opravdu nezvládám. A když mám vůbec dalšího řečníka, když se takhle podíváte třeba na ten největší zpravodajský portál iDnes, tak je tam vždycky diskuze. Do diskuze se musíte přihlásit, ještě tam dokonce to iDnes musíte sbírat nějaký dukáty nebo já nevím přesně co. A teďka, když se k nějakému tomu článku, zvláště když je trošku na nějaké zajímavější téma, podíváte na tu diskuzi, tak za chvíli teda se vám chce odejít na nějakou místnost, protože to je něco příšerného, co se tam objevuje. Je tedy, vlastně jsou stránky, je encyklopedie, Wikipedie, kam můžete na tu stránku přijít a stisknutím jediného tlačítka tam prostě něco změnit, něco přepsat. Ku podivu na této encyklopedii, která má v češtině dneska 330 000 hesel, nenajdete žádná jaksi sprostá slova, víceméně žádný rasismus, rozhodně ne a ne žádné prostě takovéhle diskuze. A neplatí to nikdo, není tam žádná reklama a funguje to. A funguje to celosvětově, anglická Wikipedie má dneska přes 3 miliony hesel, takže já jsem pozval tady Vojtu, aby nám trošku o tom řekl víc, protože o tom ví, myslím, docela hodně. Dobrý den.
Já se jmenuji Vojtěch Dostál. Dneska tady promluvím o Wikipedii, internetové encyklopedii, což je největší internetová encyklopedie napsaná v češtině všech dob. Je to i největší encyklopedie napsaná kdy kýmkoliv v češtině. Překonala před několika lety tu první naučení. Abych se představil, já jsem člen občanského sdružení, které se jmenuje Wikimedia, a to si dal za cíl starat se o českou Wikipedii, podporovat jí, snažit se o její propagaci a zapojovat do její tvorby co možná nejvíce lidí. Děkuji za pozvání a pokusím se vysvětlit, čím se tahle komunita vyznačuje, co je pro ní typické a čím se asi liší od většiny komunit, o kterých jsme tady slyšeli doteďka. A hlavní rozdíl je, že to je virtuální komunita a že je obrovská. Podle některých odhadů je wikiperistů po celém světě až 2 miliony. Záleží na definici wikiperistů. Pokud tedy jako wikiperistu, tedy člověka, který edituje Wikipedii, označíme člověka, který dělá každý měsíc pět editací, tak v České republice jich takových je asi 600. Jinak, jak se taková gigantická internetová encyklopedie, která má dneska 30 milionů článků v 250 jazycích, vlastně buduje? Těch pokusů udělat internetovou encyklopedii a vlastně poskytnout zdroj vědomostí všem, veškerému lidstvu zadarmo na celé planetě, bylo několik. Víceméně všechny měly nahradit Encartu, což byl projekt Microsoftu na komerční bázi. A Encarta, jestli si to ještě někdo pamatuje, já vlastně pořádně ne, abych to byl pravdu, tak ta začínala jako klíčový produkt Microsoftu, který měl přimět lidi, aby si koupil Windows. Postupně to zcela ztratilo smysl. A jedním z důvodů, proč to ztratilo smysl, je samozřejmě Wikipedie a rozvoj internetu, kde se stejné informace dozvíte zdarma. Nicméně na podobné bázi, tedy pro všechny zdarma, vznikly i Nupedia. Nupedia vznikla v roce 2001 a do roku 2003 nasbírala 100 článků. Dneska je mimo provoz. Ten důvod, proč se to Nupedii nepodařilo, je, že články mohli psát jenom odborníci. Jenom lidé, kteří byli vyhodnoceni šéfredaktorem jako dostatečně způsobují k tomu, aby to mohli psát. A bohužel ti lidé nenacházeli buď čas nebo motivaci ty články psát, takže se nepodařilo vybudovat hodnotnou encyklopedii, která by přetrvala až do dnešní doby. Nicméně Nupedii založil Larry Sanger a Jimmy Wales, což jsou lidé, kteří stojí i za Wikipedii. Další takovým pokusem byl Knoll, který byl založen tedy později, poměrně nedávno, v době, kdy už Wikipedie byla rozsáhlá. A byl založen v roce 2008 a za rok nasbíral poměrně vysoké množství, 100 000 článků. Za Knollem stojí Google, ale snažil se to udělat také na nekomerční bázi, takže i když Google je obrovská korporace, tak Knoll byl licencovaný pod svobodnou licencí, mohl tam přispívat kdokoliv, ale bohužel ten Knoll se příliš zaměřil na kvantitu, nikdo nehlídal, kdo tam co přispívá. A hlavní problém bylo, že článek, když už někdo napsal, tak ho vlastnil a nemohl ho nikdo upravovat. A tím pádem, když někdo zakládal článek, tak radši založil novej. A tím pádem se tam hromadilo obrovské množství duplicitních stránek, spamu, komerčních informací. Nikdo to pořádně nekontroloval. A proč tohoto všechno říkám, vlastně nevypadá z hlediska komunit nějak důležitě, ale chci na tom ukázat, že aby vlastně něco jako virtuální komunita encyklopedistů mohlo vzniknout, tak je potřeba tomu nastavit poměrně specifický podmínky. No, Wikipedie ta byla založena v roce 2001 a za rok nasbírala 18 000 článků, tedy ne tolik jako Knoll, který měl 100 000, ale díky tomu, že její pravidla byla dobře nastavena, tak dneska už má 35 milionů článků v 280 jazycích. A výhoda je, že ji kdokoliv může pravovat, takzvaně editovat. Jakýkoliv článek v ní není vlastně nikdy definitivní, může ho kdokoliv měnit.
ovšem rozhodují všichni. Vlastně Wikipedie je postavená do jisté míry jako demokracie, takže veškerá pravidla se diskutují, všechny články, které někdo navrhne na smazání, tak je nemůže jen tak někdo smazat, nějaký šéf redaktor, ale diskutuje se o tom, jestli ten článek, který do encyklopedie patří, nebo ne. A co je asi úplně nejdůležitější z hlediska rozvoje té komunity, je, že nikdo není za psaní článku placen. A to je důležité, protože proč bychom psali nějaké encyklopedické články, trávili na tím hodiny času, když někdo vedle mě je za to placený, tak ať to napíše on. Ale díky tomu, že je to vlastně svobodně licencovaný projekt, do kterého může přispívat každý a nikdo z toho nic nemá, tak z toho vzniklo, co z toho vzniklo. No, samozřejmě to má nějaké nevýhody. Když jsem řekl, že kdokoliv může editovat cokoliv, tak samozřejmě každého člověka napadne, že tam je obrovské riziko vkládání nepřesných informací, nějakých zavádějících informací, či dokonce třeba propagačních informací, jakoby reklamy, nebo vandalismu, to znamená snah o nějaké poškození článku, vkládání nějakých nesmyslů. Tohle se samozřejmě stává. Netýká se to ta komunity, ale můžu říct, jak tomu my zabraňujeme. Zabraňujeme tomu tak, že všechny změny neustále kontrolujeme, vidíme vlastně tak jak se Wikipedie vyvíjí, tak nám minutu po minutě vybíhají ty změny a kdokoliv tyto změny může zkontrolovat. A to, že ovšem rozhodují všichni, samozřejmě má také negativní důsledek. No, o ničem se nikdy pořádně nerozhodne. Já samozřejmě říkám to na sázce, ovšem o spoustě věcí se už rozhodlo a ta komunita je funkční, ale pokud například někdo chce změnit hlavní stranu, tak se mu to nikdy nepodaří. A jestli jste návštěvníky české Wikipedie, možná někteří z vás Wikipedii používají, tak design hlavní strany se nezměnil od roku 2001 téměř vůbec. A vlastně Wikipedie vypadá stále jako z těch dřevních dob internetu. A to, že není nikdo za psaní článku placen, to je sice pravda, ale jenom poloviční. Protože ilegálně jsou za to placeny PR agentury a lidé, kteří samozřejmě jsou svými klienty placeni za to, aby tam vkládali informace o svých klientech, které těmto klientům lichotí. A my musíme neustále kontrolovat, aby se toto nestávalo. Takže kecal bych, kdybych říkal, že se nám to občas nestává, že zaznamenáme tedy nějakého PRistu. A vlastně postupem času se vybudoval poměrně rozsáhlý systém jakoby různých pravidel, vztahů mezi uživateli a podobně. A dneska už se nikdo nebojí říct, že Wikipedie je komunita. To, že je tak obrovská, to znamená po celém světě 2 miliony lidí, je umožněno právě díky internetu. Není možné udělat decentralizovanou komunitu, kde nikdo nešéfuje, nikdo neříká, co tam patří a co ne, v reálném životě. V reálném životě podle sociologických pouček časem vznikne byrokracie, někdo dostane privilegia a řídí dění jakoby v tom státě třeba a vzniká oligarchie. Zatímco na Wikipedii se toto nestává. A právě to je díky tomu, že kdokoliv může vlastně oznámit třeba v diskuzích vlastně všem těm 2 milionům lidím, co potřebuje, a nemusí se práce delegovat na nějaké jakoby jedince. Takže Jimmy Wales, zakladatel Wikipedie, dnes říká, ano, my jsme velký sociální experiment, i když není to nejdůležitější, co děláme. To nejdůležitější, co děláme, je, že se snažíme psát encyklopedii. To, že jsme komunita, nám v tom jen pomáhá. Jinak, kdybyste ještě stále nevěřili, že komunita jsme, tak tomu nasvědčuje i to, že máme třeba speciální slovník. To je takové zajímavé, takže kdybyste nevěděli, tak když Wikipedista přestane na čas editovat, tak si bere Wiki prázdniny. Když někde spatříme článek, který je okopírovaný z nějakého zdroje, tak tomu říkáme copy vio,
copyright violation. Když jdeme zamudřovat, to znamená, že si bereme červené odkazy. Červené odkazy jsou na Wikipedii ty, které nevedou na existující heslo, vedou na heslo, které ještě nebylo napsáno. To znamená, zamudřování znamená, že jdeme napsat ty hesla, aby už ty články nebyly červené a plné červených odkazů. Tak to je jenom takové na okraj. Jinak setkáváme si v reálném životě, v reálném světě, nejenom ve virtuálním. Říkáme si wikiperisté a wikiperistky a nestydíme se za to. I když někteří tedy samozřejmě jsou do teďka anonymní, anebo pseudonymní. Ta wiki komunita není nijak malá, takže vidíte, jak jsem říkal, nelhal jsem, v dnešní době podle toho měřítka vlevo máme přibližně 600 členů, tedy lidí, kteří editují alespoň pětkrát za měsíc. Je to samozřejmě neformální, nikdo nemusí podávat nikam přihlášku, konec konců nemusí se ani registrovat, může editovat pod svojí IP adresou a nikdo to neřeší. Dáváme si velký pozor na informace, jakoby osobní údaje, takže nic jako e-maily nebo nedej bůh telefony nevyžadujeme. Kdyby vás zajímal ten graf, proč nám to vlastně každý leden a květen tak stoupne, tak to je díky studentům, kteří mají zkouškové období a v té době přispívají do Wikipedie více. A nejenom tedy, že čtou, ale i přispívají. A asi to je v dnešní době podpořeno projektem Seniori píší Wikipedii, který jsme založili a zapojuje studenty, potažmo univerzitní profesory do toho, aby místo seminární práce zadali vlastně svým studentům článek na Wikipedii. Takže i to je způsob, jak se snažíme obohacovat Wikipedii o nové články. To je důležité, protože těmi tahouny komunity často nejsou ti, kteří ty články píší. Je pravda, že 20% všech těch změn, všech těch editací provedlo na české Wikipedii jenom 19 uživatelů. Neuvěřitelné množství. Většinou to jsou ale lidé, kteří jenom opravují formální záležitosti, třeba pravopisné chyby, nebo nějaké čárky, nebo vkládají šablony. Ale je tedy 47% editací provedlo už 87 uživatelů. To je neuvěřitelné stále. Já mezi ně nepatřím, myslím. Já se tímto drobným změnám příliš tedy nevěnuji. Nicméně jsou důležité a je potřeba, aby tam byli tihle lidé, kteří vědí, co a jak má vypadat. Jen 30 uživatelům jsou svěřena práva správce. Správce není nikdo, kdo by řídil komunitu u nás. Správce je u nás člověk, který byly mu propůjčeny technické pravomoci. Může například mazat články, ale jenom poté, co to ta komunita schválí. No, jenže těch 50 nejaktivnějších uživatelů, o kterých tady mluvím, tak napsalo pouze 80 000 článků na české Wikipedii, což je samozřejmě obrovské množství, ale my jich máme 310, 320 000. Takže ty články ze dvou třetin nebo tří čtvrtin napsala vlastně nová krev. Lidé, kteří začali editovat, začali do ní psát. Něco jako vy, když dneska přijdete večer a vy českou Wikipedii otevřete a řeknete si, o tomhle tam není článek, musím to napsat. Takže ta nová krev je pro nás hrozně důležitá. Ty tahouni, ty jsou tam od toho, aby těm nováčkům pomáhali a opravovali po nich chyby. Takže jedno z našich pravidel říká, buďte hodní k nováčkům. Další pravidlo říká, nevšímejte si pravidel, pokud vám brání k budování encyklopedie a podobně. Důležité je, aby nám články přibývaly zkvalitňovali. Co ukážu na dalším slajdu, na dalším obrázku ukážu, jak se ta komunita v reálném čase, rok po roku, opravdu vybíjí a mění. Ty tahouni někteří zůstávají, ale jiní přibývají. A budu to ukazovat na správcích, kteří vlastně od roku 2001 do roku 2004, kdy byla založena česká Wikipedie, do roku 2014 postupně rok od roku přibývali, ale ti staří zase ubývali.
Takže pomocí různých barev budou znázorněny roky a doufám, že to bude fungovat, ano. Takže takové nám naskakují správci, ale ti staří zleva postupně zase jakoby vymírají. Ale vidíte, že postupně se ta komunita zpestruje. Někteří staří odchází a někteří zůstávají. A díky tomu se obohacuje. Vlastně neustále tam zůstávají lidé, kteří vědí, co a jak. A radí těm méně zkušeným. Tímto způsobem se vlastně taková internetová komunita může udržovat. Takže ten vlevo, to je kolega Morbegi, ten, který vydržel od roku 2004. to je zasloužilý člen. Pokud se budete na něco v diskuzi chtít ptát, tak tady je několik námětů. Možná vás bude zajímat, kdo je typický wikipedista. Možná vás bude zajímat, co je důvodem toho, že... Pardon. Já vím, já tam najdu a zmačknu to. Jo. Ne. Vždycky musíš to dobrý. A tam narovuju. To je dobrý. Tadyhle to. Teď se. Co je důvodem toho, že to v posledních dvou letech klesá. Toto se neděje jenom na české Wikipedii, ale i všude jinde. Možná vás to bude zajímat. Potom, co proti tomu děláme, abychom postupně tu komunitu nesnažili. Potom, jak to, že se neuplatňuje tzv. Iron Law, které ukotvil Michos, které říká, že časem komunitu ovládne oligarchie. To jsem asi řekl, tedy, že důležitá je ta efektivní přímá komunikace milionů lidí, která na Wikipedii může fungovat, co v reálném životě nebo v řízení státu příliš ne. A třeba také to, jestli narušuje komunitu Wikipedie výskyt psychopatů či extremistů. Poměrně zajímavá otázka pro každou komunitu, nebo třeba pro občanská sdružení možná také občas. Takže tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost a těším se na otázky. Takže já děkuji tady Vojtovi, já myslím, že to řekl dost, ještě přesto třeba myslím si, že tam by mohly být některé dotazy. Tam jsou některé články horší a některé články lepší a třeba těm velmi dobrým článkům, těm wikipedickým heslům patří komunismus. A jak je možné, že tady v této společnosti, která se na tom vůbec nemůže dohodnout, tak to heslo komunismus je jako opravdu velice kvalitně zpracované heslo. Tak, ale zatím ještě dáme tady slovo poslednímu řečníkovi, kterým je Petr Dlouhý, který nám převede OpenStreetMap. OpenStreetMap je něco, co ta komunita toho OpenStreetMap je celosvětová, výrazně asi méně specificky národní, než je třeba u té Wikipedie, a je to takové trošku skryté, protože mnoho z vás různě vlastně ty produkty OpenStreetMap někde používáte a ani o tom nevíte. V různých aplikacích, buď to se tam používají ty Googlové mapy, ale ty mapy od toho Google často pak jako vlastně ty, kdo je používá, zjistí, že Google za to chce platit nebo něco a najednou pak zjistí, že jsou třeba na různé věci mapy kvalitnější. S chvilkostí kdysi během studií jsem byl ve Tbilisi a teď asi před dvěma lety jsem se chtěl na něco podívat na tu mapu Tbilisi, tak jsem první vzal tu mapu toho Google a zjistil jsem, že ve Tbilisi podle Google je takhle řeka a pak asi prostě 15 budov a 7 ulic a to je všechno. A pak jsem otevřel OpenStreetMap a tam jsem kupodivu našel úplně prostě perfektní mapu Tbilisi. Takže já už předám slovo Petrovi a on nám k tomu něco řekne. Dobrý, už je to tady. Tak, já jsem Petr Dlouhý a pracuji v Automatu, v občanském sdružení Automat jako vývojář nebo programátor nebo člověk přes IT. A mimo jiný jsem se právě do tohoto sdružení dostal přes OpenStreetMap. OpenStreetMap je něco, jakoby mapová Wikipedie, nebo Wikipedie přes mapy.
ale ne, není to úplně jenom mapa, je to něco trošku víc, je to mapová databáze, což znamená to, že v OpenStreetMap nejsou jenom ty věci, které třeba tady vidíte, na, když si zadáte do prohlížeče OpenStreetMap.org, ale je tam spousta dalších informací, které se dají zpracovat nejenom tak, že se vykreslí do podoby grafické mapy, ale dají se zpracovat statisticky nebo různě jinak. Dají se vykreslit do podoby různých map. Tohle je nějaká obecná mapa. My třeba právě v automatu máme cyklistickou mapu, kterou můžete nalézt na adrese mapa.prahu.cz. Nebo máme zelenou mapu, já ji ukážu možná. Tady. Jsme vytvářeli zelenou mapu Prahy a zelenou mapu Plzně, která vypadá trošku jinak pro teď, co bude Plzeň 2.15, nebo co vlastně už začalo. Ta zelená mapa je na adrese zelenamapa.cz, ta zelená mapa Plzně je na adrese zelenamapa.plzně.cz. Tak a o čem je tam, co to znamená ta mapová databáze? Jde o to, že je nějaká databáze, do které se ukládají jednotlivé mapové prvky. Jsou to body, jsou to linie a jsou to relace. Vlastně tři jednoduché věci, které reprezentují ty jednotlivé prvky, které se potom kreslí do té mapy. Těmto prvkům se přiřazují takzvané tagy, což je vždycky jedno slovo a hodnota. Třeba když chcete udělat silnici, tak dáte tag highway, rovná se typ silnice, třeba residentially. To znamená silnice v zástavbě, prostě běžná ulice, nebo tak. Co je zajímavé, je to, že ty tagy primárně nejsou nijak definované. Jejich význam vzniká až teprve postupně tím, že se začne nějak používat. Respektive k té samotné databázi existuje ještě wiki systém, do kterého ty uživatelé zadávají ty možnosti. Teď mluvím možná trošku abstraktně. Ale jde o to, že když někdo chce třeba do té mapy zadat nějaký typ objektu, který v té mapě ještě není, tak by měl napřed ho definovat na té wiki stránce k té OpenStreetMapě. Není to Wikipedie, je to samostatný wiki systém. Měl by to tam zadat a pak teprve to začít používat. Takže postupně takhle vzniká z té obecné mapy mapa, do které jdou zanášet i velmi specifické informace, jako třeba informace o Wi-Fi vysílačích nebo o kamerách nebo takovéhle věci, které v jiných mapách vůbec nejsou. Právě na základě těchto dat se dá ta mapa vykreslit různým způsobem, jak už jsem ukázal. Co je ještě zajímavé z hlediska komunity je to, že já možná ještě povykládám o tom, jak ta mapa vzniká. Vzniká vlastně podobně jako Wikipedie, může do ní přispívat kdokoliv. Ta hranice toho, aby se někdo stal mapařem pro OpenStreetMap je trošku vyšší, ale jenom z hlediska technických nároků na toho člověka. Vlastně dá se začít mapovat přímo
z webového prohlížeče na stránce openstreetmap.org k tomu, že udělat vlastně každý. I když je to trošku náročnější na pochopení než přímá editace Wikipedie. Tak. A co je zajímavé z hlediska komunity, je to, že existuje humanitární tým OpenStreetMap. Jo, tady to, který po různých živelních katastrofách, například po zemětřesení na Haiti, mapuje ty oblasti na základě nějakých satelitních snímků, nebo to dělají i místní lidé, a vlastně pomáhá tím, že velmi rychle zmapuje tu oblast, zmapuje i ty škody v té oblasti, tak pomáhá těm humanitárním týmům tam operovat v té oblasti. Tak. Já myslím, že to už je asi všechno, co jsem chtěl říct. Takže já děkuji Petrovi. Takže já myslím, že jsme ukončili takové první kolo. Já se teď zeptám, jestli někdo tady chce navzájem reagovat. Vidím, že... Ne, tak to byla ruka. Takže pokud nechcete reagovat navzájem, tak si myslím, že je prostor na reakce z publika, takže kdo má zájem se na něco dotázat, máte tady tu nejlepší příležitost teďka se zeptat těch neplacených odborníků. Já bych se chtěl zeptat Arnošta Nováka, jestli si myslí, že v Praze je možné, aby vzniklo něco jako Christiania. To znamená taková věc, která by fungovala dlouhou dobu a zahrnovala i přírodní prostředí. Takové jako velice teoretická otázka, nicméně po návštěvě Christiania mě to leží právě už asi 2 roky. Tak já si myslím, tam osobní názor je, že ne, a to z toho důvodu, že tady je prostě jiná politická kultura, je řada prostě místních politiků a vlastně i těch vyšších sférách, kde to prostě nepřekousla dánská společnost. V 70. letech, kdy to tam vzniklo, tak jako velice liberálně byla schopná tady ten jako sociální experiment, který vlastně jako funguje, tolerovat. Takže vlastně i v poslední době tam se byly tlaky na to nějakým způsobem to Christiany ukončit a nějak se jako podařilo odvrátit to ukončení. Já myslím si, že česká společnost jako není tak liberální. Takže myslím si, že tady z těch institucionálních důvodů by to tady nešlo. Nemyslím si, že by lidi nebyli schopní tady provozovat to, co lidi v té Christiane, jako takhle zase Čechy nepodceňovalo. Myslím si, že prostě to politické uspořádání tomu v Čechách a možná v Evropě vůbec jako nenapovídá. Takže ne, to je třeba vidět s tím squattingem, že squatting byl v některých zemích několik desetiletí legální, vlastně v poslední době, v posledních 4-5 letech, pod určitým nástupem neoliberálních pravicových vlád, vlastně to bylo kriminalizované jak v Holandsku, vlastně jsou snahy v Anglii. Takže vlastně ty liberální zákony, které byly v té západní Evropě, tak vlastně jako jsou utužované. Tak z toho důvodu si myslím, že takhle velký jako nějaký experiment alternativní jako by byl těžký realizovat teď kdekoliv jinde, jako v Čechách, ale i v tom Dánsku už teď. Takže to vidíme, že vzestup různých těch jakoby populistických pravicových hnutí, které jako tady těm alternativám moc jako nepřejou. Ale myslím si, že to je momentální, že budoucnost může ukázat, že to je jako jinak. Ale teď si myslím, že asi ne. Má to můj osobní názor. Já teďka mám, jestli má někdo k OpenStreetMap a k Petrovi, protože ten musí zase utéct. Takže jestli je dotaz, tak hned teď. Já jsem se chtěl zeptat na ty adresy, když je to openstreetmap.org, anebo je tam, jsou nějaký... osm.org stačí. Cože? Osm.org je úplně nejjednodušší.
Já se budu snažit tyhle, ty, kdo tady říkal o nějakých odkazech a podobně dát, bude zase kamerový záznam tamhle z kamery z té besedy, tedy doufám, že to tady někomu nevadí. A tak nesestříhaně, jak jsme tady povídali, plus ty prezentace, kdo mě je poskytne, tak budou na webu služet, takže se tam budu snažit i ty odkazy, co ještě kdo řekl, tak aby mě dal a dal jsem tam. Takže děkuji Petrovi a jsou dotazy další? Dobrý den, já bych se chtěla zeptat paní Horákové ohledně vašeho gerilového zahradnictví, když vám potom takhle tam pejskové to očurávají, a jste říkala občas, že to někdo ničí, tak jestli ten, jak bojujete s tím pocitem frustrace? Protože já si dokážu představit, že kdyby se mi tohle třeba stalo třikrát, čtyřikrát, tak i přes veškerou lásku k tomu sázení a tvoření, takže by mě to asi hodně štvalo, tak jestli jste měla třeba někdy chuť to vzdát. A no, ta základní otázka je, jak vlastně si pracujete, když vám to lidi kazí. Tak nemám na to žádnou metodu, žádnou psychoterapii nepodstupuju zatím. Ale ono se právě občas stane, jako že z toho okolí přijde nějaká pozitivní reakce, která to zase všechno jako zalepí ty rány. Tak třeba teď na podzim se mi stalo, že když jsem zase šla do Léční ulice srovnat ten rozježděný záhon, tak když tam přišel nějaký člověk a říkal, že to je jako škoda, že ta ohrádka kolem toho záhonu už je pryč a začal tam se mnou stavět, tak to mě potěšilo. A takhle se to občas vždycky stane, takže zatím přežíváme. No. Já možná to jenom dopadně, že vlastně ty gerilové zahrádky se, nebo to se musí dělat jenom na takovém beznadějném místě. Že velice... Mně trošku přijde bušení hlavou do zdi, jakože když se dají najít mnohem jako zapadlejší lokality, nevím, třeba velice pěkný gerilový zahrádce na Albertově, poblíž Přírodovědské fakulty, kde to ty lidi provozují několik, nevím, možná dva, tři roky určitě. A kde jako vlastně si vypěstují ledaco a není to byl takový beznadějný, tak možná jako to může být jinak jako recept na to. Teď mě to trošku popíchlo, protože vzhledem k tomu, jako, že to děláme jako protest, tak podle mě není možný z té ječní ustoupit. Prostě je to stále nutný tam chodit a ukazovat, že my tady prostě sázíme a ty auta na ten chodník nepatřejí. A když se mi tam třeba stalo, že jsem tam jako okopávala tu motiku a najížděla do mě dodávka ze zadu a lidi na mě volali, pozor, teď vás zajedou, tak mi přišla jako úplně neadekvátní situace, protože na tom chodníku jsem byla já. A já tam patřím jako chodec nebo jako zahradnice, ale jako to auto tam nemá co dělat. Takže jako vlastně na tom je pěkný pozorovat tu patologii, jak už se jako to vlastně přerámovává, že to je normální, že to auto jezdí po chodníku, jo, tak tam je potřeba právě vytrvat a neustále tam docházet a ukazovat, že to je špatně. Musím říct, že v tomhle tom opravdu je hrozně krásný, jako když člověk cestuje po světě, teda po té Evropě, od toho východu k tomu západu. Jako v poslední době jsem byl v Kyjevě a tam ty auta stály občas na tom chodníku jako třema řadama. Jo, jako oni tam mají prostě ten Kreščatík, ten Šejokej bulvár, tak opravdu tam na tom chodníku, kde mají chodit lidi, tak jsou tři řady aut zaparkovaný, jo, aniž tam teda mají co parkovat. Akorát jako před magistrátem, tak tam opravdu je ten policajt, který je vyhání, jinak jsou tam běžně. A když člověk postupuje na ten západ, tak si to ty auta vůbec nedovolí a nemusí tam být ohrádky a podobně. Dokonce v tom ošklivém Bruselu, na který tady pořád pomluváme, kromě toho, že má nejvíc parku, myslím, na plochu jako v Evropě, z těch větších měst, tak tam právě takhle jsou ty stromy a kolem těch stromů různě, nevím, jestli to gerila, gardening, nebo jestli to platí město, ale rozhodně ty rostliny sova nikde nepřejíždí. A to je takový komentář, třeba k tomu taky někdy dospěl, že nám to nebudou ani ty psy, ani ty auto rozjíždět. A jsou ještě další dotazy? Zajímalo, jestli nějak pozorujete, když jsme se tady bavili o těch komunitách, jakoby jak ta komunita roste nebo se rozrůstá, jestli to jsou vždycky kamarádi nebo opravdu sousedi jako lokálně, jak vlastně tohleto se, nebo jestli to je přes Facebook něco,
Jestli máte nějaký takový přehled, nebo jestli tohle nějak vnímáte, to budování nebo šíření komunity? Možná na mě. Já si myslím, že to je všechno, co jste řekla. Jo, všechno dohromady. Část lidí přijde, protože má kamarády, kteří na té zahradě už něco dělají. Můžou to být lidi z baráku, část lidí právě přes Facebook. A tak se ta komunita postupně vytváří. Teda mluvím o té komunitě kolem Smetanky, která začala ze skupiny asi 10 lidí nebo ani ne, a právě se tam nabalovali různí kamarádi, sousedi, kolegové, třeba maminky ze školky, rodiče dětí ze Smetanky, ze školy, tak všeli jako různě dohromady. A klidně i na ostatní. Já teda taky se toho chopím. Že nám se třeba jako v souvislosti s tou klinikou ukázal, jak je hrozně důležitý ten jako fyzický prostor v tom městě. Jako, že v momentě, kdy ty lidi se mají možnost někde potkat, scházet, lidi, kteří by se normálně nepotkali, nesetkali, jo, tak vlastně tou kliniku jsme začali vlastně první den nějakých 15 lidí, kteří tam začali nějak jako s tím něco dělat. Vlastně, když jsme udělali sousedskou slavnost a první nějaký plán, tak vlastně na tu první schůzku, kde lidi, kteří měli zájem se tom podílet, přišlo asi 80 jako lidí. Vlastně každý ty plény, které každý večer se konaly, tam bylo nějakých 80 lidí, kteří se na tom chtěli aktivně podílet, jo? Což vlastně úplně neuvěřitelný fenomén, jako nějaký sněhový kole, která hrozně rychle jela, na kterou se nabavovali lidi. A tak já si myslím, jako, že to je vlastně pozitivní, že mezi námi je hrozně moc jako potenciálu a v momentě, kdy ty lidi mají nějakou naději, dělá něco smysluplného, tak jako jsou vlastně schopní dělat neuvěřitelné věci, abych tak neviděl pesimisticky, jak někdo říká. Že. Takže to je naše poznatek z kliniky za těch 10 dní. Jako vlastně jsme získali hrozně pozitivní jako zpětnou vazbu, že to, co člověk dělá, to by dělal, tak má smysl, že má smysl to dál usilovat. Takže pro nás je jako důležitý vlastně, mít nějaký to reálný fyzický prostor v tom městě, jo, který vlastně to lidé, kde ty lidi si můžou potkávat, můžou tam dělat ty aktivity. No, ta naše obrovská virtuální komunita, to jsou vesměs grafomani a lidi, co chtějí ostatní poučovat. To ve začátku to vzniklo strašně jednoduše, protože takových lidí je určitý procento populace. Já jsem to taky tak nabalil. A možná, že právě jakoby problém teďka je, že my se nemůžeme setkávat s vrámem v životě. My jsme roztroušeni po celém světě. Takže možná to je vlastně jakoby ten problém virtuálních komunit někdy, no, kdy rostou potom pomalejc v určitý fázi. To jsou asi další důvody, ale většinou to vzniká tak, že někdo prostě tu stránku používá, otevře a pak si řekne, že tam něco chybí, tak doplní to. No. Vlastně vznikáme dost jiným způsobem než většina typických komunit, kde se to vlastně nabaluje ze známostí. Tady to moc na známostech není. Já bych to teď ještě možná trochu zobecnila, protože jsme se vlastně pořád neshodli na tom, co to znamená komunita. Na těch příkladech bych to, jako třeba na té komunitní zahradě Smetanka, se můžeme ptát, jestli komunita jsou všichni ti, co tam chodí pěstovat, anebo jenom to tvrdý jádro, co připravuje, jako co připravilo pozemek, co rozhodlo, že tam budou truhlíky a ne pytle, co tam připravují program, jo? Jestli je jakoby nějaká jako tuší komunita uvnitř a na to nějaká jako lehčí. U té Wikipedie vlastně vůbec nemyslíte jako komunita, vzhledem k tomu, že se ty lidi nesetkávají osobně, jako nikdy se asi nesejde 2 miliony lidí jako v jedné místnosti. Tak jestli to spíš nějaká prostě specifická jako subkultura nebo jako sociální skupina, která má jako společné znaky, ale nemůže jako vést ten komunitní život. Asi jako nejautentičtější té u kliniky, kde opravdu ty lidi docházejí do jednoho domu třeba nebo na jedno místo a má nějaký společný cíl. A
já taky můžu říct, že všichni Kirilloví zahradníci na světě jsou jedna komunita, protože vůbec jako nevím, jako, jestli někdo z vás tady taky není jako inkognito a nemá motiku jako v batohu. A prostě jako naše komunita je tvořena třeba 10 lidmi a ty se obměňujou podle toho, jako kdo třeba zrovna je v nějaké životní situaci, jakož se nemůže účastnit, tak se neúčastní, přichází nový a tak dále, většinou se to jako ustálí se to na těch 10 lidech, tak jako záleží na tom, co znamená komunita. No. Ještě? Já jsem kdesi četl, že každá politická strana nebo každý politik má někoho, kdo se stará o to, aby měl dobrý image na Wikipedii. Je to pravda nebo spíš fáma? No, rozhodně jsou PR agentury, které se starají o politické strany, jestli jsou všechny takové pošerfované na Wikipedii, to nevím. Snaží se o to neustále. Máme několik skandálů s pražským radním, nevím, jak se jmenoval tenkrát, který si o sobě nechával opravovat informace, vymazávat, ale to jsou tak průhledné změny, že tam nevydrží dlouho. Nebo někteří si to upravují sami a třeba si zaregistrují pod vlastním jménem a potom my, jako my tam vidíme, jak pan Ladislav Špaček je strašně milý člověk, tak prostě asi mu to třeba ujítlo nebo tak. To je známá informace, která byla publikovaná, že Ladislav Špaček se zaregistroval na Wikipedii a odstranil v tom článku informaci, že byl členem komunistické strany. S tím, že napsal do shrnutí úprav nerelevantní informace. No, ale stává se to, jsou vydat si daleko horší věci, tak s tím se bojuje ještě relativně snadno. A jak dlouho to trvá, než na to přijdete? Většinou tak 2 minuty. Jsou vlastně lidé, kteří nemají nic lepšího na práci, než kontrolovat poslední změny. Takže jsou, beru si takzvanou patrolu, tomu říkají, a jsou lidi, kteří mají noční zaměstnání a sedí někde u počítače a opravdu tráví ty noci tím, že se dívají, co se na té Wikipedii mění, a takzvaně patrolují, to znamená, že hlídají ten vandalismus sami. Aby Wikipedii nestrácela štít. Ale stává se to, že občas něco unikne, třeba několik dní. Stává se to, bohužel. Ale to jsou výjimky. Ano, jsou takové úpravy, kdy nějaký ten žák té 7. třídy upraví informace o mochomurce červené, že je to velice chutná jedlá hodba. A zdůvodnění chtěl jsem napálit sestru. Já jsem se chtěl zeptat na ten mechanismus, protože klobouk dolů prostě, tam jsou ty jednotlivé články, to je úžasná, prostě úžasný prámen samozřejmě, informační a tak dále, ale právě jak se vrátíte tomu, co jste tam měl jako tu poslední otázku pro diskuzi, a to je těm všelijakým extremistickým náhledům, psychopatům a tak dále, jestli teda máte na to nějaký ten filtr, nebo jak to děláte, to není jako legrace, že? Není. U těch extremistů je obrovská výhoda, že jsou vždycky na oba póly. Takže jsou pravicoví extremisti a levicoví. A oni se jako na té Wikipedii neutralizují. Takže pokud tam je náhodou nějaký popírač třeba globálního oteplování, tak tam je potom vždycky krajní zastánce globálního, že teorie, že za globálním oteplování je člověk. A oni se dobře neutralizují. Nebo zastánce léčby homosexuality a homosexuál, nebo něco takového. Takže tyhle ty lidi se potom často ubíjí argumenty sami a my to vůbec řešit nemusíme. A vlastně ta výsledná verze článku, kterou vidíte, je vlastně potom průnik názorů všech skupin. A to je tak, prosím? Kdo díl vydrží?
No, je to spíš jakoby průnik těch názorů, to znamená, každý si tam řekne to svoje a ten výsledek, který vidíte, je ten konsensus, který jako lidstvo vnímá jako pravdu, protože samozřejmě pravda je dost těžko definovatelný pojem. Co se týče psychopatů, tam neexistuje žádné protipol jednoduchý, tak jako my normální lidé, ale tak ty bohužel musíme zablokovat. No. Pokud usoudíme, že narušují projekt, tak správci mají propůjčené technické možnosti, aby tyto uživatelé byly zablokováni. Takže tak řešíme takové. Teď tedy jsem zmaten, protože jsem asi ten jeden extremista, protože zrovna tu stránku toho globálního teplování se upravovat. Zvláště po zásazích jiného extrémisty se jmenuje pan od Klauze, to byl teď. Tak, já to radši nebudu rozpitovat. Ale ono možná to, co Vojta neřekl úplně, tam jsou velice striktní pravidla na té Wikipedii. A díky těmto striktním pravidlům to funguje. Jo? Jedno z těch stejných pravidel je, že v podstatě tam, jak si neuplatňujete svůj názor, žádný vlastní výzkum. Že vždycky musíte to, co tam dáváte, a zvláště právě tam, kde se jedná o nějaké jaksi sporné věci, ať už jsme u globálního oteplování, nebo jsme u toho komunismu, tak vždycky musíte něco, co je ozdrojované, a když je to sporné, tak co, pokud možno vědeckými články, vědeckou literaturou. Nemůžete tam napsat, že po Karlově mostě chodí lidi. To musíte dokázat nějakým, aspoň novinářským článkem, jo? Tak já nebudu víc brát Vojtovi tady slovo. Jsou ještě nějaké další dotazy? Pokud ne... Ježiš, pane, já tady vidím za rok ještě. Já teda na závěr, protože to bude asi hodně na jedný dotaz. Na to dělovit zahraničení, na jeden dotaz. Napadlo mě to, když jsem si vzpomněl, že před rokem zhruba tady byla panelová diskuze, kde taky vystoupil jistý pan Adolfo Štěpán a říkal tady jméno hlediska, že neuvěřitelné věci. Prohlásil za největšího nepřítele Lispa Křoví, který tady vyprávěl na různých případech Praze, co by se mělo změnit. A já jsem ze stavebnictví taky. Takže jsem zareagoval na Karlovo náměstí, které dobře znám. A když tam vyprávěl, co se tam stane, tak bych byl nejradši ho zavraždil na místě. Napadlo mě, přitom jak jsem tady tohle slyšel, ty vaše projevy, napadlo mě, jestli takové ty gerové skupiny nenabídly těm zastupitelům jako spolupráci, s tím, že třeba by, samozřejmě má to své právní důsledky a mnoho komplikací, ale že i těm rozpočtům těch obcí, že by ulevili, protože třeba pod dohledem by mohli provádět různé práce, které vydali zdarma, těch by ulevili a zdravili vztah k tomu místu. A sloužili by i tak jako ta občanská stráž, protože by si všímali. A způsobili by i takovou atmosféru, myslím, v budoucnosti té společnosti, že by bylo naprosto nepřijatelné, aby zpěvák Hůlka se chlubil tím, jak narval pro svůj sečný v noci na Karlově náměstí náruč kvůli pánu. Prostě to by se nemohlo dovolit. Já jsem viděl, jak to teda na tom západě chodí, jak to vypadá. A tam tyhle ty věci se nemůžu představit, protože ty místní lidi, ty lidi ukáhle nebo nevyslo. Tady byly spousty řečí o tom, jak vypadá Národní park Šumava. Paní zástupkyně komunistické strany se postavila proti tomu, aby tam byla bezzásahová území, protože existuje zákon, který spolíňuje to provozovatele, správu toho parku, aby ošetřila ty lesy tak, aby když jde někdo po cestě na něj nic nespadl. Já jsem si to skutečně našel a měla pravdu. Tady jsou veřejné parky, jako je ta Mrázovka u Bertramky,
kde to ošetřuje najatá společnost a ta to dělá takovým způsobem, že moc nesází, moc nevykazuje, ale krátce, to jsou jednoduché výkony. Zvlášť to dělá na místech, která se dobře přístupná a fakturuje. Zvlášť zimě, když není moc práce, že jo, tak to je ten. Ale tam, kde to měli dělat, tam to nedělají. Tam jsou vidět věci, co se stane, když přijde velký vítr, kde jsou to komunikace velmi zatěžované, zatím se tam nikomu nic nestalo. A tam vidíte na poničení zátrahy, co to udělá, když taková uvolněná větev spadne. A to ta komunita, která by to ošetřila nějakým způsobem, by si pohlídala, donutila by přes tu stížnost na investora na objednavatele, donutila by tu společnost, aby udělala tu práci, jak se má dělat. Já jsem neslyšel o tom, že by si něco takového vzniklo, ale já jsem asi nevím, co jsem mluvil. Rád bych slyšel, jestli o tom někdo uvažuje, nebo jestli něco takového funguje. Já ještě doplně, když jsem říkal, jak jsem před těma x lety jsme vysadili ty ořešáky a teďka si tam tam radnice vysadila lipovou alej, tak oni to udržil. Přijede firma a ty lípy jako hezky ořezává. A já jsem říkal, ať to je tajné, ale ten ořešák jako zasahuje do té silnice, nemohli byste to taky seříznout, protože tam pak popláři fakt nemůžou projet, nebo když tam jde autobus. Paní se podívala, to nemáme v plánu, to nemůžeme udělat, jako. Tak slovo. Tak já myslím, že nějaká přímá spolupráce gerilových zahradníků a zastupitelů jako není úplně možná z podstaty věci. Ale třeba konkrétně v Praze 2 si neumím představit, že bychom třeba se současnou koalicí nějak v tomto ohledu spolupracovali. Ale ta obec, pokud by se rozhodla takové skupiny nějak podporovat, tak by to třeba mohla řešit formou nějakých jako grantů. Třeba Praha 2 jako vypisuje teďka nové granty v oblasti životního prostředí, tak tam se dá jako sled s čím přihlásit, pokud by někdo jako o ty peníze stál. A další věc jako je komunitní plánování. Jakože když ta obec chce o něčem rozhodovat, tak by do toho měla jako co nejvíc zapojovat veřejnost. A to si myslím, že jako dokud tenhle krok obec neudělá, nebo ta městská část, takže ta spolupráce jako těžko bude navazovat. Pojďte, ale zeptám se, nabídli jste to té obci? No, nenabídli, protože máme vědět, že to nestojí. No, já jsem... Myslím, že to je veliká chyba. Tím byste mohli začít. Já jsem jako engineering se vykonával práce na veřejných komunikacích a souvisejících pozemcích a vím to, jak to vypadá, když dejme tomu se vyplňuje něco, odsouhlasí se to a teprve potom, když se rozjedou práce, tak se zapojí ty společnosti, které jsou jako zájmové společnosti, že to začnou blokovat pozdě. Ve chvíli, kdy se to dělá, kdy se to připravuje, tak už by se do toho měli zapojit. A mají na to zákonné právo, akorát se málo toho dožadují. Ono teda, tady byla nějaká taková divná informace teďka, protože bylo řečeno, že jako s těma zastupitelama se jednat nedá. Já jsem tam u toho General Gardeningu, na té fotce viděl zástupkyni starosty, která tam dobořila. Ale pravda je, že v té době ta radice na Praze 2 vypadala trochu jinak. Ale zase na druhou stranu si myslím, že dneska možná jsou jiné radice, budu jmenovat třeba Prahu 7, možná i tu Prahu 6, kde možná pro tohleto teďka bude o dost větší pochopení. Takže záleží trošku asi vždycky na tom složení té radice. Já si myslím, že to chce řadu postupných kroků. Určitě není možný gerilou suplovat zahradnické práce v obci. Jo. Toto určitě geriloví zahradníci nemají takovou kapacitu. Ale třeba, jak říkala Monika, Monika, tak i třeba formou nějakých těch drobných grantů od obce by to asi stálo za úvahu.
Já jsem se v minulém volebním období jako zástupkyně starostky zúčastnila toho gerila gardeningu, ale to byla trochu jiná situace a moje role byla v tom gerila gardeningu jiná než role místo starostky. A ještě teda mě nedá se nezmínit o křoví na Karlově náměstí, protože jsem byla mnohokrát v centru debat na téma vykácet či nevykácet. A byly to hodně vyostřené ideologické debaty, kdy já jsem byla spíš na té straně toho křoví udržovat, neořezávat až k zemi. A jako proti mě stála skupina lidí, kteří byli pro to vykácet, vyřezat, plochu vybetonovat, osvětlit a instalovat kameru, aby se na tom Karláku nikomu nic nestalo. A když já jsem podotkla, že tam třeba taky žijou nějaký zvířata, třeba ježci, nebo tam hnízdějí ptáci, tak to bylo námětem pro velký veselý a bouřlivý smích. Toť teda k tomu Karláku. Tam opravdu ta situace není úplně šťastná, je to park v centru Prahy, kde kriminalita bují, ale nemyslím si, že to úplně vyřeší to, že se vykácí všechno zelené, co tam je. Ono se to křoví a to by teda asi teda víte líp než já, dá taky udržovat a nemusí být jenom zdrojem nebezpečí a nepořádku. No ono možná tady prostě hrozně je všechno dneska regulováno předpisy a do posledního toho. Když jsem byl v Německu, Freiburg in Breisgau, to je takový úplně jihozápadní kus Německa, a tam postavili takové experimentální sídliště dvou až třípatrových, vlastně jedno a dvoupatrových domů, kam třeba vůbec vlastně auta můžou jenom zajet a parkují na kraji toho. Ale jako jeden. A povedlo se jim tam prostě to osídlit, částečně nájemní, částečně to prodali a částečně prostě jsou to sociální byty. Takže se jim tam podařilo taky vytvořit takovou docela, myslím, zajímavou komunitu, kde plno dětí můžou si hrát na těch ulicích. Ale co se hrozně chlubili, že se jim podařilo jaksi překonat německé předpisy na to, jak má vypadat třeba dětské hřiště. A že to dětské hřiště tam nemusí být zajištěno se všema gumama, a já nevím co, aby prostě to dítě, když teda jako běží plnou rychlostí, takže ho do toho betonu narazí prostě, ono, když to budeme dělat všechno čím dál tím bezpečnější, tak možná nakonec zjistíme, že to není ono a že budeme všechno dělat striktně podle předpisů. Ale to si beru moc slovo jako moderátor, takže ještě je nějaký dotaz, nebo pokud není, tak zkuste příští čtvrtek, je ten. Nemenuje se to Den pro limity, ale jmenuje se to Já jsem limity, myslím. Limity jsme my, ano, Katka to říká dobře. Takže opravdu mám prosbu za Horní Řetín, zkuste to nějakým způsobem podpořit. Myslím, že opravdu tady se nejedná o to trochu levnější teplo. A jinak, kdo má zájem za měsíc povídání o zřejmě o Indii nebo o jiné exotice za dva měsíce. Indie nebo Čína a za dva měsíce tady budeme mít teda ty nízkoemisní zóny ve městech. Děkuju, pěkný večer a mělo by to být na těch webových stránkách služe www.stus.cz. Tam to taky na webu stránky, já nevím, já myslím, že to ještě není napsané. Já skočím právě na web, nevím, Já opravdu nevím, jako, zatím to tam nebylo napsané, kde. Takže já vám všem děkuju, tak já jsem Severní energetická. Ne, to je jedno. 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 Ne, to je jedno
krásně vystupuje, že jsou z těch PR věci, která... Ale prostě všechno nějaká, a když jsi prostě, ne, počkej, když jsi takový. Jo, díky moc. Děkujeme. Obráceně, když jsi tam dál fotku. Tohle to na to zůstane. Jo, takové. Ano, bude mi tady. A naše rovnice je vlastně to, je to, No, ale to nám nevadí, že se můžeme obrázat to ještě. Ale vy jste to tady ten samý člověk, který tam potom prováděl ty výmazy. Ne, se na ně Já to byl, časem se na to, ono to není zase tak důležitý, jo, ale... Je to legrace občas, no. Jirko, to je předtím se dává www.osm.org. Nemusíš, počkej, moment, nemusím... já tě...